Kapitán nie je na mňa tak vážne, bo je to barže človek alebo funkcia do meču, ale vidžávam, že závodníci tak naturálne, jak vaše šet v púšte Švíďu, no tak vlastne byl kapitánem Pavel, takže ježeli ako bende on, tak je to OK. Bo tutaj myslím, že tá rola kapitána je barže kvesta u mňa nie trenéra klubu, ale šatne. S tým, že vlastne dla mňa má vážnosť ako dužej taková rada pienču, šešču ako tých ako osob, takže myslím, že to, že Benže Pavel. Tak, ako myslím, že tutaj je to všetko v tých rámach logičnosti. Že ako Piotrek se pokazíval v tých, ten okres přigotovavši na ved za gol najbardže jako minut z ty všist. No. Takže vlastně jest jako přigotovaný, škoda, že jako no tam je taky ten kopo trošku před tím mečem, ale jako on tam vejde. No napevno. Ten takový ten stav aktuálně to je, že Špak, no niestety, no tam má ten kopot jako taky trošku takové zagádka, bo vlastně nebyl žádný úraz, ale možnost z těch bojů, z těch štučných, tak má tam jakší mější kopo, no tak ještě nejest vlastně do meču, takže ještě pracuje individuálně. Simon Kolina, tam už měl problém před pušťou, tak jsem to tak patřil, observoval, ale vlastně jak mi pověděl v sobotě, že se čuje lepěj, no tak vlastně byl v kádře, ale niestety zase, no ta podruž a tak, no tak vlastně byl jako gořej, tak byl symbolicky vlastně v kádře, ale ne do meču. Přišel první raz včera, trénoval sám v chali individuálně, dzisiaj trošku tež, takže ještě má 24 hodin, aby mě vlastně překonal, ježeli jako bende v skladě, alebo ne. Ale z povodu, že je to počontek jako no druhý meč a že ta kadra líčí aktuálně mám i tak do gry 21 závodníků, že takže jako je tam výbor. Je potřeba to zmušit. Mráže vlastně jako očekávám třeba v sobotě, že OK, že taková ta uvádnoš těch akcí jako mě benže, teraz potom očiviště ještě bojsko, jako jsou aktuálně, jaké jsou, že? Ale chci tam vědět ty no decizie, determinace. Zrub třeba ale zrub. Znamená, že tam, já jsem ještě patřil na ten meč s pušťou, to bylo tak, takové poončeně všichni, jedna třeba zpráva, já jsem to mluvil, jako trenér s pušťou je taktik a on to má každý štěgul, no a strategia meču bylo, že 6 závodníků, 4 obronci a 2 šrtkovi, jich vlastně ofenziva neistněla. Jako, no někde, skupině týlku nad tím, že každé přejiště do 2-3 sekund byl bonž zdobitá pivku, alebo faul. No to značí, no tam no to přejiště, no teraz, co jsme mohli zrobit my, a no, aby vlastně přes to všechno, že ten přečivník vlastně to, ale že bychom časem což třeba jako zrobili. Takže myslím, že najbardžej je třeba se skupit na tu fázu přešťovu. A i tam ježeli třeba už již na full gaz a šipky kontratak, alebo jako tu pivku utřímať. Ale to potom vlastně přijde jako meč. Teraz jutro tu, nebo v sobotě, pušťa nebenže, ale jako přijde iný zespůl, má benže mi vartošti jiné, strategu jinou, takže benže dla mě tež vážně nepatří za dužo na jako přečevníka.